se zkrátíme, aby jsme nás netrávili čas. Já bych chtěl jenom říct, že vlastně plán, který jsme dneska mluvili, je to strategický dokument, který je schválený metodikou ministerstva dopravy. Tím, že opravdu v tomto projektu se nejde do jednotlivých detailů projektů, co znamená výstavby jednotlivých chodníků, cyklostezek, komunikací, to opravdu nejde, je to na závěr vlastně výčet nějakých aktivit, které vám ukážeme v tabulce. To, co jsme poskládali, to jsme zjistili od zadavatele a hlavně od občanů, kteří se vyjádřili během antikního průzkumu, který probíhal na začátku roku. Tady vlastně jenom takové rychlé shrnutí, jak naplňovat plány udržitelné mobility. Mobilita je o tom, že sami víte, komunikace je hodně naplněná, je potřeba nějakým způsobem využívat jiné mody dopravy, veřejnou dopravu, cyklistickou, pěší, ale zase tak, aby to šlo k nějaké synergii, aby jsme neřekli, že jenom všichni budeme využívat tento mod dopravy. Je to opravdu tak, aby se to rozložilo rovněrně na všechny mody dopravy. Tento projekt probíhal od začátku roku, během první poloviny se provedla analytická část, kdy jsme dělali dopravní průzkum, to je antikní průzkum, provedli jsme nařazené strategické dokumenty, z čehož vlastně vznikla analytická část, kterou jsme v červnu představili vám občanům a v červenci jsme vzali vlastně finální část analytické části a následně jsme pokračovali v návrhové části, jak jsem zmínil před chvílí, vycházeli jsme z podnětů vaši, to, co jsme zjistili, a o zadavatele. A teďka bych předal se slovo kolegovi. Dobrý den, já bych chtěl ještě uvést jakýsi základní koncept tohoto plánu udržitelné mobility, protože to není jenom ten generál dopravy, jak ho známe, který je o dopravní infrastruktuře. Tento plán se dívá z vícero hledisek na nás život jako takový a ten prostor kolem nás nepopisuje jenom těmi ulicemi, chodníky a komunikacemi, ale popisuje ho i z pohledu bezpečnosti, a to nejen té dopravní, ale třeba i z pohledu bezpečnosti osobní, zda jsou komunikace nasvětleny a člověk se tam cítí bezpečně a tudíž půjde pěšky nebo zvolí jiný druh dopravy. Potom je to pohled na třeba aktivní mobilitu, kdy člověk si uvědomuje, že je pro něj pozitivní, když se hýbe a znova, když uskutečňuje svoje cesty za účelem, kam potřebuje nejčastěji do práce, do školy, tak zvažuje, jestli třeba pro to zdraví nechce něco udělat, tak tomu zase potřebuje mít ten prostor, ten chodník, ten prostor, který může na kole, aby si mohl vybrat, zda je pro něj ten, který druh dopravy, ten, který ho uspokojuje. Celý to motor tohoto projektu je zkvalitní život, efektivní dopravní dopravu, potřebujeme k tomu infrastrukturu, potřebujeme k tomu informace a potřebujeme k tomu i ochotu lidí, případně měnit dopravní chování. Tak, aby se nestávalo, když někdo se chce aktivně pohybovat a nemůže a říká, to je škoda, že nemůžu, protože se bojím. Dalším aspektem je třeba pohled na vliv dopravy na životní prostředí. Víme, že doprava určitého typu generuje negativní vlivy a ovlivňuje lidské zdraví. I tímto způsobem se snažíme nastavovat opatření, která mají pozitivní vliv na zlepšení kvality našeho života, našeho zdraví, našeho životního prostředí. No a samozřejmě je to i nárok na prostor, kdy si musíme uvědomit, že ten náš prostor, veřejný prostor kolem nás, ta doprava zabírá jinak podle určitého druhu dopravy a ten prostor by měl být rozdělen pokud možno spravedlivě pro jednotlivé druhy dopravy, aby všechny druhy dopravy měly svůj prostor a byly možné volit svobodně. Já bych teď mohl každý ten aspekt, tu aktivní mobilitu, popsat, proč aktivní mobilita, protože třeba máme mnoho z populace obezných lidí a vyvolává to předčasná úmrtí. Mohl bych říkat, kolik vlastně nehod, a to bylo v analytické části zmíněno, se tu stalo za posledních 10 let, kolik z toho bylo smrtelných, těžkých. Mohl bych říkat a ukazovat, jak jednotlivé druhy dopravy zabírají dopravní prostor. Zajímavá informace je třeba v takovém tom grafu z
stoupajícím, to je stupeň automobilizace, kdy vidíme, že ten stupeň automobilizace neboli vybavenost domácností automobily neustále každým rokem roste a jestli dneska pociťujeme nějaké problémy, třeba z pohledu využití prostoru pro parkování, tak příští rok to bude zase něco horší. Je potřeba si to uvědomit a nastavit vlastně ta opatření tak, abychom ten trend pokud možno zvrátili a dostali do třeba úplně opačného trendu. Tady možná jeden zajímavý graf, který zase vycházel z té analytické části a z průzkumu o dopravním chování. Čtvrtina domácností na městské části Praze 13 vlastní více jak dva automobily, což na tom uličním prostoru generuje zhruba 2000 vozidel, která ten prostor významně zabírají. Je to jenom proto uvědomit si vlastně, jak ten prostor je teď přerozdělován a jaký potenciál se tu ještě nabízí. Analytické části jsme hodnotili transitní dopravu, hraje v tom roli potom výhledově zprovoznění radické radiály, jakým způsobem odlehčí sítí na území městské části Prahy 13. Mapovali jsme parkování, mapovali jsme, kde je deficit, kolik vozidel tu parkuje, mapovali jsme, kolik vozidel parkuje a jsou v podstatě v té roli návštěvnické, kdy tu parkují, přijedou ráno, odjíždí odpoledne a parkují tu déle než 4 hodiny. Máme k dispozici vlastně i zohlednění hlukové, kdy víme, doprava generuje hluk, ovlivňuje naše lidské zdraví negativně, jsou hlukové limity. Zase je tu zmapováno, jakým způsobem ta doprava teď a třeba po zprovoznění radické radiály bude ovlivňovat lidské zdraví. Teď bych se krátce zastavil o nadřazeného plánu. Je to plán udržitelné mobility Prahy a okolí, který byl nedávný tady zpracován. A my vlastně z ní přebíráme ty zásady, které platí pro celou Prahu jako takovou a navazujeme na to v té lokální úrovni. Co je zásadní, tak oni podporují tu aktivní mobilitu, já už jsem o ní hovořil, to je to pěší cyklistická doprava. Samozřejmě chtějí a mají prioritu dostavět Pražský okruh, zejména ty stavby na severu a na východě, které ještě chybí, aby vlastně ta doprava měla svůj nosný systém a mohla být uplatňována. Veřejnou dopravu se snaží preferovat úrovni páteřní kolejové dopravy, elektrické trakci, metro, železnice, tramvaje. Návazně na tuto páteř generovat parkovací body, kde by se docházelo ke sdílení a využití více druhů doprav, automobil, vlak, jízdní kolo, metro. Regulace automobilové dopravy formou mýta, parkovací politiky a preference městské hromadné dopravy je další z bodů v zásadách nadřazeného plánu a zvyšování kvality veřejného prostoru a sklidňování dopravy, zejména ve vazbě na ta místa kolem terminálu a zastávek veřejné dopravy. Tak, vlastně celý ten plán je potom založen na vizi, kterou si ta pracovní skupina, která na jedné straně zpracovatel, na druhé straně zadavatel, na třetí podněty z veřejnosti, která si prostě tu vizi sestaví z těch základních kamínků a z té vize potom odvíjí strategické cíle a na ně navazuje nějaké ještě dílčí cíle, indikátory a jednotlivá opatření, která ten cílů, která plní cíle a potom vlastně vedou k naplnění té mobility jako takové, tedy té vizi. Tak, tady bylo definováno moto, za to vlastně už si znáte strategický plán, tak to moto není pro vás ničím novým. Moderní město, kde by chtěl žít každý. Znamená to, že bychom chtěli, aby každý obyvatel, ať má dopravní chování takové nebo takové, našel ten svůj prostor pro to, aby mohl uplatňovat své potřeby a životní nějaké kredo a cíle. Je to založeno na vyšší kvalitě života, já jsem to slovo tady dneska zmínil, bezpečné a bariérové pěší trasy, zajištění dobré dostupnosti městskou hromadnou dopravou, a hustou sítí cyklotras s návazností na hromadnou dopravu, ale i do okolí a na město Prahu jako takovou.
kvalitní napojení cyklistické a i automobilové dopravy, to by měl říct naopak, to by bylo přijatelnější automobile, ale i cyklistické, či taky si novou na nadřazenou síť příslušné cyklistické automobile a okolí, rozvoj inteligentních dopravních systémů, samozřejmě to, co víme dneska, nebude platit zítra, zítra budeme mít zase nové možnosti, to znamená do toho zásobníku plnit možnosti, které budou přicházet. Dopravní síť samozřejmě musí být bezpečná a ten pohled bezpečnosti jsem tu taky už zmínil. A samozřejmě organizovat systém parkování automobilů tak, aby umožňoval uspokojivé parkování, aby i ti uživatelé automobilů, výhradní uživatelé, byli spokojeni a chtěli tu žít. A vymezuje záchytné parkování návštěvníkům systému P+R. To jsou zase ti, co jsme tu identifikovali, že tu vlastně parkují, ale protože jim to systém umožňuje, ale principiálně to není správně. Oni by měli zaparkovat u hromadné dopravy u té páteři a pokračovat dál a neobtěžovat tady ten prostor. Tak. Dále jsou strategické cíle, o kterých jsem hovořil, které vlastně vedou k tomu, aby jsme naplnili tu vizi. A já, abyste to neměli nutné, tak předám slovo mému kolegovi, který mě vystřídá a provede vás těmi strategickými cíly. Tak, kolega tedy vám představil navrženou vizi mobility pro rok 2030 a jak tuto vizi chceme naplňovat právě těmi strategickými cíly. Strategické cíle vychází z nadřazených dokumentů, jak na národní úrovni, tak na městské úrovni a i z úrovni městské části a vlastně jsou s nimi v souladu. Tady ty strategické cíle potom následně jsou zpřesňovány pomocí specifických cílů. Specifické cíle už jsou přesnější, definují konkrétnější rovinu, co by se mělo řešit. Měly by být měřitelné. Pro strategický cíl městská část s udržitelným dopravním chováním jsou navrženy tři specifické cíle. Chceme zkvalitňovat dopravní obslužnost, chceme podporovat sdílenou mobilitu a rozvoj potřebné infrastruktury a podporu nemotorové dopravy. Ty strategické a specifické cíle vycházejí z těch nadřazených dokumentů a vlastně ty cíle reflektují současnou podobu nebo současný trend v dopravě a v mobilitě. Druhý strategický cíl, kvalitní dopravní infrastruktura, tam jsou navrženy čtyři specifické cíle, chceme modernizovat pěší infrastrukturu, včetně doprovodné infrastruktury pro pěší, chceme modernizovat infrastrukturu pro cyklisty, chceme modernizovat infrastrukturu pro auta a posledním chceme zvyšovat kvalitu veřejné dopravy. Dalším cílem je řešení problematiky dopravy v klidu. Tam je potřeba definovat management parkování a řešit parkovací kapacity, organizaci dopravy, výstavu parkovacích míst. Další strategický cíl, chytrá a inteligentní doprava. Pod to patří specifické cíle rozvoje inteligentního dopravního systému a optimalizace městské logistiky. Jsou to zase trendy v dopravě a mobilitě, které budou posouvat tu dopravu a mobilitu moderními směry. Bezpečné místo pro život bezbariérovou dostupností, nemůžeme zapomínat na bezbariérovou infrastrukturu, stávající modernizovat, stavět novou a také rozvíjet bezpečnost infrastruktury a dopravy obecně. Dalším strategickým cílem je zlepšení životního prostředí v městské části. To můžeme plnit pomocí podpory elektromobility a vozidel na alternativní pohony a nebo snižování vlivu z motorové dopravy obecně zlepšování životního prostředí. Posledním strategickým cílem je podpora managementu mobility. Specifické cíle pod tento strategický cíl jsou marketingová podpora udržitelné mobility a participace s veřejností vlastně na tom dopravním plánování. Tady ty specifické cíle, co jsem vám představil, tak jsou dále konkretizovány a rozvíjeny pomocí jednotlivých opatření. Opatření máme rozděleny mezi jednotlivé dopravní módy a teď bychom vám představili pro každý dopravní mód jednotlivá navržená opatření.
Předám slovo zase kolegovi. Já děkuji. My jsme si tady rozdělili jednotlivé mody dopravy mezi sebe, tak jak jsme, nechci říct odborníci na to, ale jak to tomu nejlépe rozumíme. Já bych vás jen poprosil o vstupu, když jste povedete se dezinfekčnost, už to pan moderátor říkal, byly tabulky, kdybychom chtěli třeba i vaši zpětnou vazbu, je to rozdělené ty opatření, aby to bylo pro všechny lépe uchopitelné, ne do těch specifických cílů, ale pro těch zmíněných modech dopravy. My vám vždycky představíme jednotlivá opatření v rámci těch modů a k tomu vám řekneme i nějaké specifické aktivity. Ta aktivita to znamená, že třeba výstavba chodníků nebo výstavba komunikace, tak abyste dokázali přesně pochopit smysl těch jednotlivých opatření. Tak teďka pěší doprava. V pěší dopravě první aktivitou je realizace nové pěší infrastruktury. Znamená to výstavba nových pěších komunikací. Tak jakož samozřejmě víme, neznáme, jak se tady vlastně ten trend vyvíjí, kde se bude stavět, tak je to proběhnou jako aktivita. Takže to jsou nové pěší trasy. Další aktivitou je realizace bezbariérových opatření. Moderním trendem je vytvářet vlastně cesty, které umožní jak lidem s omezenou schopností pohybu, tak maminkám s kočárkem, s dítěti odrážili, aby vlastně ta cesta byla pro ně co nejlepší, nepřijatelnější. A vlastně my sami se teďka ani neuvědomujeme, že třeba každý centimetr obrubníku navíc tvoří tu bariéru pro nás, ne pro ty ostatní, ano. Takže to vlastně patří do těch opatření bezbariérových tras. Dalším opatřením je modernizace údržba komunikace pro pěší. Sami víte, v rámci třeba výstavby sídlišť jsou stromy, jsou poničené chodníky. Samozřejmě většinou to máme správě vždycky nějaký správce, ale ne vždy je takový dohled, takže v rámci těchto opatření jsme navrhovali aktivity, jako i monitoring nebo zřízení aplikace, aby vlastně ty občané sami na to upozorňovali, protože opravdu není moci ani vlastně, když jsem se tady bavil se zástupci zadavatele, ohlídat všechny komunikace. Upozorní na to, ale podpora ze strany občanů si myslím, že bude vítána. Dalším opatřením je technické úpravy stávajícího hlučního prostoru. To znamená, že místa, kde jsou zbytečně široké chodníky neužívané, tak je možné je využít i jiným způsobem přerozdělením na pěší cyklista, tak aby vlastně nedocházelo průpletu nebo aby se nepřekáželi jednotlivé mody dopravy nebo veřejné plochy, které jsou neužívané. A mně se třeba moc líbí, když jsou dobře umístěné zahrádky, kde vlastně ty lidé si popovídají, protože tohle chvíli mě to trošku líbí. Dalším opatřením je sdílený prostor, což je legislativní opatření. Je to opatření převzatého z nadřazeného dokumentu pole vpravu, protože to ještě vlastně legislativně není vyřešeno, tak tímto způsobem pokud městská část bude podporovat tento trend, tak myslím si, že to pomůže dál, protože nadřazením je se ministerstvo dopravy. Dalším opatření je zvýšené bezpečnosti modernizace přechodu pro chodce. Dost často se stává, že plno chodníků přechodů je nenormových, jsou příliš dlouhé a sami víte, že čím delší přechod, tím je to nebezpečnější nejen pro dospělé, ale hlavně děti, protože dost řidičů jezdí dost rychle, takže je problém vůbec přejít. Je možné pak realizovat třeba i nějaké ostůdky uprostřed komunikace, tak aby vlastně byl zajištěn bezpečný přechod. Dalším opatřením je zajištění bezpečných cest do školských zařízení, takový moderní trend, aby vlastně ty děti se dostaly bezpečně z domova do školy, tak je dobré vlastně na těch hlavních pěších proudech s pomocí opatření nebo nějakých stavebních úprav zajistit, aby ty děti se dostaly bezpečně do školy nebo teďka i v horních Počernicích, kdy jsou takové ten typ mamataxi, kdy rodiče vozí děti do školy, tak uzavřou třeba ráno mezi tou 7. a 8. část té ulice, aby tam vlastně opravdu ty děti se cítili bezpečně před tou školou. Dalším opatřením je doplnění a modernizace veřejného osvětlení.
Tato aktivita vychází z podnětu hlavně občanů, kdy si stěžovali, že některé části, nebo městské části jsou osvětlené, necítí se dobře, anebo i zmiňované přechody pro chodce, kdy je opravdu to osvětlení špatné, řidiči jezdí rychlo, chodec vyjde ze tmy a prostě je to špatně všechno. Tak, podpora výsadby zeleně, sami víte, že zeleně nikdy není dost a ta zeleň si tvoří za prvý nějakou izolační bariéru a za druhý pomáhá na nějakým způsobem čistit vzduch z emisí od vozidel. Tak a teďka bych se předal kolegovi slovo na cyklistickou dopravu. Tak, v oblasti cyklistické dopravy tam doporučujeme začít aktualizací koncepce vlastně z pohledu infrastruktury, to znamená vytvořit plán generel dopravy, generel cyklistické dopravy, který by jasně stanovil, kudy povedou páteřní cyklo, kudy povede páteřní cyklotrasa, cykloinfrastruktura, tady jsem se trošku zamotal, cyklotrasa, cykloinfrastruktura, cyklopruh, to jsou různé pruhy a je potřeba o tom hovořit konkrétně, takže pokud řeknu cykloinfrastruktura, tak to zajímá vlastně všechny podoby té komunikační sítě, kudy cyklista smí nebo může projíždět. Takže to je první opatření, které si myslíme, že má nejvyšší prioritu v té cyklistické dopravě. Dalším prioritním krokem je napojit tu síť městské části na vnější okolí, tak aby bylo možné pokračovat po té nadřazené cyklistické síti. V podstatě to napojení dneska existuje, ale má příliš mnoho bariér a myslím si, že je potřeba z velké části optimalizovat ten prostor, aby to mělo charakter sběrné sítě, aby ta cyklistická doprava měla možnost konkurovat časově a nějakými bariérami i ostatním druhům dopravy, aby to nezůstalo jenom v roli infrastruktury pro výšku s malými dětmi. Když to přirovnám k tomu, co teďka vnímáme na té síti. Rozvoj dopravního značení v rámci cyklistické infrastruktury navazuje na to, co legislativa dneska už vlastně pro cyklistickou infrastrukturu umožňuje, znamená od vodorovného a svislého značení až po třeba rozdělení prostoru různými povrchy nebo barvou povrchu. Rozvoj doprovodné cyklistické infrastruktury je nezbytný pro to, aby vlastně ten rozvoj mohl započít, protože na konci a případně začátku cesty je vždycky potřeba to kolo mít, kde odstavit a k tomu je potřeba prostor, příslušné zařízení pro umístění. Podpora multimodálního dopravního chování, včetně té cyklistické dopravy, já už jsem to tu zmínil, je to vlastně návaznost na tu páteřní síť, tady to bude na metro, a tady vlastně jsou vidět na tom obrázku izochrony nějaké výšky do třeba 5 minut, kdy vlastně to postihuje třeba i do výšku z velké ohrady na stanici metro do 5 minut, což je úplně zase jiná vlastně jiný čas, než když člověk vyšel pěšky nebo by musel využít třeba hromadnou dopravu. Rozvoj sítě cyklistických sběrných komunikací, to je vlastně priorita, která by měla zejít potom z toho generálního dopravy a jde o to, aby ta sběrná komunikace byla skutečně tou rychlou komunikací. Tady vlastně máte příklad z velké ohrady, kde vidět, že ten prostor potom při sdílení schodcí musí být rozdělený a těch kolizí, které jsou po té cestě potom s příčnými ulicemi, by mělo být minimum a měly by být ošetřený dopravním značením, aby prostě bylo jasné, že tady jede cyklista, protože tady mám před nastavenýma. Dále je to návrh rozvoje uliční sítě přes bariéry, tady to jsou vlastně ty sběrné komunikace, jednak je to Zadovská spojka nebo Jeremiášova ulice, případně Bucharova. Z připraveného územního plánu města Prahy jsou zřejmé nové, a jejich tam málo, nové lávky, které by měly vlastně umožnit daleko hustší prostupnost přes tyhle ty komunikace. A tady je znovu potřeba myslet vždycky i na tu cyklistickou dopravu, aby byly dimenzovány už takový šířkový parametr, aby splňovaly bezpečně pohyb jak pěšky, tak na kole.
tohle je věc, která by měla být samozřejmostí třeba od zítřka, aby každý dopravní projekt, který je zpracováván, v sobě vždycky měl začleněn pohled i na cyklistickou infrastrukturu, aby jsme se nedostali do situace, kdy něco postavíme a zjistíme, že už tam vlastně není cesty zpět, aby jsme tam ten prostor vytvořili. A samozřejmě údržba té komunikace, která vznikne, a to nejen z pohledu povrchu, ale třeba i z pohledu ošetření zeleně nebo i z ní údržby potom té cyklistice, podobně jako v automobile samozřejmě. Tak a opět se měníme. Tak, co se týká veřejné hromadné dopravy, tam jsou navržena opatření jako podpora zajištění dostatečné dopravní obslužnosti. Tam jde o to, aby byly zachovány rozsahy provozu, interval stávajících linek, aby se městská doprava neomezovala, COVID tomu moc nepřispívá, ale aby zůstala atraktivní pro lidi a aby se nepřesouvali například do aut. Druhým opatřením pro veřejné možnosti dopravní obslužnosti jednak v rozvojových lokalitách a jednak v lokalitách, kde to teďka je na autobus daleko. Dalším opatřením je řešení přestupních uzlů, zejména u metra je to poplatné své době. Ty přestupní terminály nejsou úplně komfortní, takže je potřeba hledat cesty, jak tyto přestupní uzly zatraktivnit a zkvalitnit pro cestující. Dalším opatřením doplnění a modernizace infrastruktury doplňkové na zastávky. Jedná se o přístřežky, lavičky, odpadkové koše. Zase je to opatření, které podporuje tu atraktivitu a zkvalitňuje tu veřejnou dopravu. Dalším opatřením vybavení zastávek moderními informačními tabulemi. V Praze toto moc vidění zatím není, bohužel, ale ve většině českých měst i světových měst je toto už standardem, kdy cestující na zastávce má přehled o tom, kdy mu skutečně spoj přijede. Dalším opatřením zajištění bezpečnosti cestujících, jak na zastávkách ve stanicích, tak ve vozidlech a vůbec vlastně v tom veřejném prostoru, aby se zase cítil bezpečně a aby ta veřejná doprava neztrácela na atraktivnosti. Dalším opatřením zlepšení bezbariérovosti stanic a zastávek. Všechny autobusové zastávky by měly postupně projít modernizací tak, aby splňovaly ty bezbariérové požadavky. Od občanů zpětná vazba byla na stanici metra Nové Butovice, kde je v současné době nevyhovující plošina pro vozíčkáře Kočárky, takže tato typová aktivita by měla být řešena. Dalším opatřením strategie zpřístupňování stanic metra s cestujícím s kolem. Zase povětšinou jsou všude jenom buď teda schody bez těch lišt pro snadné vlastně zpřístupnění té stanice s kolem. Dalším opatřením realizace druhého vstupu do stanice metra Burka, to nabyde významnosti zejména s plánovanou dostavbou tady Slunečního náměstí, takže to je určitě do dalšího časového horizontu, ale je dobré to mít na paměti. Dalším opatřením strategie rozvoje elektrobusů v PIT. Hlavní město Praha plánuje většinu autobusových linek, které Prahu 13 projíždí, převést buď na elektrobusy nebo na trolejbusy. Dalším opatřením podpora nebo jak kdyby tlak na provozování vozidel na alternativní paliva. Dneska je většina vozového parku dopravního podniku na naftový pohon. Do budoucna bude potřeba hledat alternativní cesty v palivech. Tak, dalším opatřením rozvoj preferenčních opatření veřejné dopravy. Zase na relevantních místech je vhodné prověřit buď možnost nových buspruhů, a nebo zejména tedy preference na světelných signalizačních zařízeních.
Tak dalším balíkem je automobilová doprava. Děkuji. Tak z automobilové dopravy, tak už jsme na začátku zmiňovali, že aby došlo k nějakému poklesu, radikálnímu poklesu dopravy na věrné komunikacích na městské části, což v tuto chvíli jsou hlavně komunikaci Jermiáš a Douparova, tak je potřeba dostavět hradeckou radiálu. Samozřejmě, aby až se postaví a přesune se doprava, tak je samozřejmě potřeba realizovat taková opatření na těch stávajících komunikacích, které se sklidní, jako je Jermiášov-Boucharova, taková opatření, aby se tam ta doprava v takové množství nevrátila. Protože sami víte, dáte nějakou kapacitu, navýšíte a pak se to tam zase vám vrátí. A dalším opatřením, což je vlastně už projekt, který nějakou dobu běží, je mimorovňová křižovatka Krzovarovská, spojka Řevnická. Je to trošku mimo vaše území, ale navrhuji si tam pěší propojení z britské čtvrti směrem vlastně metropoli Zličín. Jako to bylo pěší a cyklistické dopravy, tak je to modernizace a údržba komunikací pro motorovou dopravu, to znamená zase jak nějaký monitoring těch závad na komunikacích, tak samozřejmě potom ze strany správce komunikací jeho údržba. Zase z nařazeného plánu pole Prahu dostavba vlastně nadřazeného komunikačního okruhu tak, aby opravdu byl pražský okruh dostavěn a tím pádem se někteří vymítila, ale snížila intenzita tranzitní dopravy pro přejezdnickou část Praha 13. Odstranění bezpečnostních dopravních závad na komunikacích, tak to je vlastně jedna z mého pohledu nebezpečných křižovatek, že jsem zde taky bydlel, jezdil jsem taky to křižovatky Jermiášova pod hranicí, kdy vlastně auto pro Jermiášovi jezdí ne před 70, ale více a samozřejmě pak je problém odbočit do ulice pod hranicí a naopak. A to je spíš takový ten příklad hlavně, který křičí, ale samozřejmě těch závod na komunikacích se najde více. Realizace záchytných parkovišť, asi jste již slyšeli, že se udělá výběrové řízení, nebo jestli už bude dokončeno na P+, jako tady ulici Petržílkova na stávajícím parkovišti, ale určitě je potřeba realizovat další, která by byla hlavně na nižším kordonu městské části, tak aby vám vlastně, aby se ty návštěvníci nezajížděli, postavili na tom parkovišti V+R a přestoupili na veřejnou hromadnou dopravu. Další, co určitě by pomohlo, a to je zase tlak na Středočeský kraj, to znamená městská část, asi tlačit na magistrát hlavního města Prahy a Středočeský kraj, že sami víte, nejíždí se hodně Středočechů, kdy parkují hlavně kolem metra a tím pádem zabírají rezidentů místa, takže zase tlak na Středočeský kraj, aby se realizovala záchytná parkoviště v Jednočanech a v dalších těch lokalitách. Zase vychází to z nadřazeného dokumentu pole Prahu. Řešení poptávky po parkování. Všichni dobře víte, že sídliště byla stavěna v době, kdy stupeň automobilizace byl trošku někde jinde. Že samozřejmě, jak kolega zmiňoval, v anketě zaznělo nebo vyšlo z ankety, že některá rodiny mají dvě a více vozidel. Tím pádem je potřeba optimalizace parkování třeba buď organizací nebo výstavbou nových parkovacích kapacit. Tam samozřejmě, kde to jde, není možné jenom navyšovat kapacitu, protože to by vlastně bylo jedno velké parkoviště. Regulace parkování na území městské části, vlastně na tom obrázku je vidět, jak se vlastně rozvíjí a omezuje parkování v okolí městské části. Těch způsobů je hodně a zase je to na tom, aby městská část, respektive městské části, jednalo, komunikovalo s lidmi a pokusili se najít nějaké optimální řešení pro ochranu těch parkovacích míst pro občany. Sklidňování nebo zřizování sklidňovací zón, což znamená nějaký zóny 30, ve větší míře už na území městské části se nacházejí. Zjistili jsme, že občas se trošku jsou jinak značení, takže jde o nějaké
sjednocení značení, plus se tedy určitě najdou, nebo najdou, jsou tady lokality, které by si toto sklidnění zasloužily. Plán akčního snižování dluhu vychází zase z nadřazeného plánu pole v Prahu. Je to zase, kdy Praha má vyčlené finanční tok na finanční objem na to, aby realizovali zklidňující prvky tak, aby se vlastně omezil hluk a šířil se vlastně do těch zastavěných oblastí a ty barem vlastně obtěžoval lidi. A rozvoj systému sdílení automobilů, není to ještě, bych řekl, tak rozšířené, ale myslím si, že je to dobrý doplněk vlastně pro rodiny, aby jim neměli dvě auta, jestliže využívají aktivně jedno, druhý stojí na ulici, zabírá místo, tak si myslím, že takovýto doplněk k rodině, kdy vlastně můžou využít druhé sdílené auto, je dobrý. Tak rozvoj a správa signálního zařízení. Zase je potřeba obnovovat tento systém, napájet nebo zapojit ho do inteligentního dopravního systému tak, aby ta doprava byla co nejplynulejší. Naváděcí systém na parkovací místa, to vlastně jde ruku přes parkoviště P+R, kdy vlastně ty parkoviště P+R mají nějaký systém, ať je to kamerový, nebo jsou to snímače v zemi, tak aby vlastně na vjezdu do městské části, kdy přijíždíte návštění, viděl, kam, kde může zaparkovat a tím pádem se snižuje zbytná doprava, to znamená, že se sníží ta doprava po městské části a tím pádem to má samozřejmě vliv na hluk a znečištění ovzduší. A rozvoj logistiky. Většinou obchody zavážejí nebo jí vlastně obyvatelé si v současné době hodně objednávají zboží přes zásilkové služby. Občas někteří dopravci jezdí velký vozidly. V současné době jedno stanoviště musí získat na Florenci, druhé se teďka připravuje na Černém mostě, kde to jsou vlastně takový ty kola, kdy vlastně dopravci tam do kontejneru zavežou zboží a tady na těch cyklobajcích to rozváží, anebo zavážet větší obchody menšími vozidly tak, aby vlastně zase bylo méně hluku a bylo to bezpečnější. No a posledním bodem automobilové dopravy je moderní rozvoj elektromobility, to znamená rozvoj nabíjecích bodů na území městské části. Tak dám ještě poslední pro kolegu. Tak v posledním balíkem opatření jsou opatření z managementu mobility, protože ten plán účelné mobility není jenom o té infrastruktuře, ale je to o tom, jak změnit zvyky lidí, jejich dopravní chování, takže je potřeba realizovat různé osvětové kampaně, marketingové akce na podporu udržitelných dopravních módů, na podporu veřejné dopravy, na podporu cyklistické dopravy. Je potřeba zlepšit informovanost o dopravě a participovat vlastně s veřejností na těch otázkách dopravy a mobility. Posledním opatřením plánu mobility pro zaměstnavatele a školy. Ta mobilita se týká všech a je dobré, aby i zaměstnavatele a školy věděli, jak se dopravují jejich zaměstnanci a dělali něco pro to, aby zlepšili jejich dopravní chování. To byl poslední balík opatření. Ještě teda na minutku předám zpátky slovo kolegovi. Já se ještě mluvil, když jsem vlastně představoval první vlastně mod dopravy a opatření, tak jsme na začátku ji pan moderátor zmiňoval, dostali jste nebo vzali jste si takové tabulky, kde bychom vás rádi požádali o vyhodnocení těch opatření, tak jako vnímáte jakoby největší prioritu z vašeho pohledu. Na schválení té dopravy, každý ten mod má určitý množství opatření, třeba tady ten mod managementu má vlastně 6 opatření, tak bych vás požádal, abyste vlastně ke každému to opatření dali od jedničky to, co víte jako prioritu, až po tu 6. Samozřejmě, když máte opatření, jich tam 10, tak začnete jedničkou, končíte 10.
Takže to bych vás poprosil a ještě Mišku na poslední slide, abyste sem když tak dal prostor pro vaše případné dotazy a čas na vyplnění těch hodnocení. Jak již jsme na začátku zmiňovali, tak začínalo se vizí a končí se typovými aktivitami. Ta tabulka jich něco kolem 150, je to hodně. Z těchto aktivit zastupitelé města připravují akční plán, to znamená to, co z jejich pohledu teďka nejvíce je pálí, co je potřeba, a hlavně samozřejmě v současné době je to všechno i o penězích, na co je možné čerpat peníze. Ten akční plán je opravdu krátkodobý, na nějaké 2-3 roky, a aby prostě nemá cenu teďka dělat nějaký výhled, co kdyby někdy. Takže opravdu teďka se připravuje z tohoto balíku těch 150 asi opatření, tak se připravuje akční plán, který prostě bude mít takový počet aktivit, které bude možné realizovat, aby to nebylo jenom papír někde na stole. Jinak tyhle ty aktivity pak samozřejmě budou v tabulce ve zprávě, která se potom nachází, bude nacházet po připomínkování na stránkách projektu Prahy 13. Já přijám svou komentáře. Já děkuji expertům ze společnosti Haskonin za jejich prezentaci. A než vám dám slovo a prostor pro vaše dotazy, tak mi dovolte jenom technickou poznámku. Aby bylo slyšet, abychom si tady zachovali nějaké pořadí dotazů, tak já vás budu obcházet s mikrofonem. Přihlašte se, pokud máte dotaz, přijdu, předám mikrofon a pánové potom k tomu předají odpověď na vaši otázku. Takže prostor pro vaše dotazy. Chcete se prosím někdo na něco zeptat? K tomu, co jste tady viděli, slyšeli, nebo vás napadly nějaké komentáře, připomínky? Děkuji. Děkuji, dobrý den. Pane náměstí, já jsem se vás chtěla zeptat, mluvám se neznám jméno vás, pane, ve světle Košily. Nevlastně tady na začátku, tak omlouvám se. Vy jste sám zmínil, aby to nezůstalo jako papír někde na stole, tak jaký je další krok teď? Teďka samozřejmě děkuji, mobilu nepočera. Tento dokument musí samozřejmě projít, má nějaký schvalovací proces, to znamená, že musí projít radou města, zastupitelstvo města, takže musí si to vlastně to město samo nebo městská část musí schválit, tak aby vlastně s ním byl souzněn. To znamená, že my je po připomínkování přidáme a pak to projde schvalovacím procesem a pak už je to samozřejmě na městské části, jak bude naplňovat ty vlastní vybrané aktivity. Děkuju. Prostor pro další otázku. Děkuji za mikrofon. Já mám v podstatě jednoduchý dotaz, protože jsme to tady prošli hodně obecně. A vy jste tam nakonec dal tu tabulku s, kolik jste říkal, 150 cca těch opatření. Jestli za vás jste přišli s něčím, co je nový, co tady nikoho nenapadlo ještě. Jestli je tam opravdu podle vás něco, co byste vyzdvihl. Jako, že jste na to, že jste na to přišli. Děkuju. Abych pravdu řekl, tak nevím jako co všechno obyvatelé nebo zástupci města přišli. Takže nedokážu odpovědět, jestli jsme udělali nějaký světotvorný objekt, ono to tak moc až nejde. Může někdo přijít s lanovkou, což tady je nesmysl, může přijít nějakým tunelem, což nejde. Takže opravdu jako na to nedokážu odpovědět, protože samozřejmě nevíme, co tady všechno zaznělo při těch jednáních, které jsme vedli tady i na magistrátu s zástupci, zpracovatele Pohaď Prahu. Takže samozřejmě jsme se plno věcí dozvěděli a plno věcí dostává v šuplíku, takže se k tomu, pokud se k tomu nedostanete náhodou, tak to kolikrát nevíte. Takže na tohle nedokážu odpovědět, protože to opravdu nevím. Děkuji. Já si můžu doplnit. Já si myslím, že jsme přinesli jakýsi nový pohled na to dopravní chování. To, co jsem řekl v úvodu, že my jsme teď plánovali hlavně infrastrukturu a my se teď na to chceme dívat nejen z pohledu infrastruktury, ale taky, že nás doprava nějak ovlivňuje. A ty priority vlastně směřovat tam, kde cítíme, že bychom ten problém, nejen to, že se můžeme přemístovat, ale že nás to nějak obohacuje, že nám to zkvalitňuje život, tak aby jsme ty priority tam jako směřovali. Teď tady máme vlastně zásobník
opatření. Víme, že jsou v kontextu toho, kam chceme směřovat a co nám pomůže. A my bychom měli do těch složek, do těch zásuvek teďka strkat ty projekty, které jsme schopni v rámci možností toho, co, na co máme a toho, co můžeme prosadit co nejdříve, zastrkávat a hned je zase vytahovat a plnit. Takže my můžeme třeba zítra udělat koncepční materiál, můžeme zítra udělat něco, co nepotřebuje projektovou přípravu, ale víme, že to, co vyžaduje nějaký čas, tak musíme začít připravovat a posouvat dál. Děkuji za doplnění. Napadly vás nějaké další otázky, dotazy? Tady to nezaznělo, já teda děkuji, myslím si, že to bylo vyčerpávající. Samozřejmě nerad bych se dostal do toho, že co se děje teď, že se prostě cyklisti versus auta se prostě současný vedení magistrátu se snaží dostat proti sobě. Navíc jako to, co se děje na Plzeňský, názorný příklad naprosto otřesného případu, to se tam děje, protože na řek máte bílé, tak máte oranžové značení, nedodržuje nikdo nic, takže úžasný. A samozřejmě ani přijezdová vlastně cesta pro sanitky do největší nemocnice ve střední Evropě. Myslím si, že to už je téměř na nějaké obecné ohrožení, ale to je jiná věc. První věc, co mě napadla, co teda nezazněla, je něco, co tady je už teda od druhé světové války, ta myšlenka, to je tunel Beroun Praha, železniční teda, tunel Beroun Praha, protože jestli někde existuje hrdlo na rychle spojený směr na západ, což se nás týká bytostně, tak to je právě podél Berounky, kde se to nedá urychlit, protože pokud by tam jezdili vlaky 200, tak tam spadnou baráky a podobně, takže to nejde. Takže ten, pokud mám správné informace, tak že se to začíná projektovat. Já vím, že to je samozřejmě na podstatně dále. Nicméně už se blíží i rekonstrukce a zkapacitnění železnice směrem mostu inteligence, což se nás tedy jakoby zdálivě netýká, nicméně vzhledem k tomu, že Berounské nádraží je tak šikovně položeno, že klidně unese parkování třeba 3000 aut, protože tam nic není, tam je jenom vlastně plocha, nic jiného. Tak samozřejmě, pokud by se to podařilo zprovoznit, tak samozřejmě se domnívám, že to výrazně zasáhne Prahu 13, protože i z Rudný radši zajedou do Berouna, tam nechají auto a za 12 minut budou v centru Prahy. Nebo dejme tomu, za 12 minut mají být na Smícháči a do 15 minut na hlavním nádraží. Takže si nedovedu představit, že někdo bude tady kroužit, pak pojede metrem a to je tak na 3/4 hodiny a tam prostě, když dojede, tak za 12 minut by mělo být na Smíchovském nádraží. Takže myslím si, že toto je, řekněme, já vím, že městská část to nemůže v žádném případě ovlivnit, ale nicméně tlak na poslance a to, aby tomu dali jakousi prioritu i z hlediska rozpočtových celostátních peněz, tak si myslím, že by měl být, protože to je něco, co může, co si se Středočeský kraj a hlavní město Praha, ale v Prahy 13 se to velmi dotkne, aspoň z mého pohledu, z hlediska vlastně tí mobility, která vlastně by zůstala ve středních Čechách a nedošla by už na hranice Prahy 13. A samozřejmě ta kusr, které se mělo projektovat a bylo téměř hotové na Ličině, tak samozřejmě by se asi mělo znovu otevřít debata o tom, jestli tato myšlenka nebyla dobrá. Třeba řekněme, ne, že tam bude terminál autobusu a podobně, ale tam na dálnici, tak samozřejmě tam se to přímo nabízí. Ale bohužel zatím to je hozený do koše. Děkuji, pánové, chcete okomentovat tuto variantu? Děkuji za doplnění. V podstatě bychom tam mohli ještě doplnit opatření, které by mohlo zahrnovat vliv vnějších vztahů a to, co jste tu zmiňoval, nebo třeba ještě další věci, které by nás mohly napadnout teďka v té nejbližší době. Když to dokončíme, tak by se tam mohla v tom opatření objevit. Takže děkuji za doplnění. Také děkuji za podnět i vaše vyjádření. Vy jste se hlásil? Děkuji. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc, kdo by dokázal udělat přítrž těm zhůvěřilostem na silnicích, co se děje v rámci magistrátu, protože to je neuvěřitelné. To jako to fakt hlava nebere, to, co oni vykláří. A hlavně v centru Prahy a
tady ta Puchalova, že jo, no tak pak cyklopruhu, já nevím. Kdo tam pojede? No nic, to je, asi to sem nepatří. Je to hrůza. Jestli byste mi dokázal někdo odpovědět, co zbrzdilo Hradeckou radiálu. Podle mě se mělo v roce 2019 začít s výkupovými pracema nebo se stavebními pracema. To je asi všechno. Děkuji. Nevím, jestli pánové mají odpověď, ale poprosím o vyjádření. Možná jenom stručně k tomu prvnímu, tam si myslím, že magistrát se snaží řešit možnost napojení cyklistické dopravy na nějakou síť, která existuje i z lokality, které jsou nenapojené, alespoň nouzově. Chápejte to, že v tuto chvíli nelze v prostoru vybudovat nic, co by bylo segregovaného, to znamená, že by bylo úplně mimo stávající komunikaci. Pokud někdo chtěl v rámci ještě přijatelných mezí, což je třeba rychlost 70 pro nějakou integraci cyklistické dopravy, využít tu krajní možnost, taky takhle využil to. Třeba na Jeremiášově napojení Velké ohrady je v podstatě jediná možnost přes tu křižovatku, tak jak je to tam teďka navrženo. Kdyby tam toto nebylo, tak vlastně ty cyklisti z Velké ohrady jsou zcela od izolování od té městské části. Samozřejmě, když se bavím o cestách do Krkutského údolí, tak tam to napojení je. Ale ve vztahu k městu, tam městským cestám, ve vztahu třeba do Líčky na metro, tak tam byla naprostá izolace a tohle vlastně jediný nouzový způsob, jak to řešit. A je legální policie s tím souhlasila, protože je to krajní mez. Ale chápu, že je to vnímáno jako nepřijatelné, protože je to na nějaké krajní mezi. A k té druhé otázce vám neodpovím přesně. V minulých letech došlo k nové dopravní studii, která vlastně posuzovala vyústění radické radiály na městský okruh a došlo se k závěru, že tam je kapacitní problém, takže v tuto chvíli se přehodnocuje vlastně ta projekce tak, aby se došlo k řešení, které bude kapacitně vyhovující. Děkuji, tady máme pravděpodobně doplnění. Pan, co říkal, tak ten myslel něco úplně jiného. Ten myslel, že se kříží výjezd dálnice s cyklostezkou, přičemž normální splnohodnotná silnice pro cyklostezku je zhruba 20 metrů, 50 metrů od tamtud. To znamená, to je naprostá zhůvadilost a to je přesně to, jak se dělá, postaví cyklisté proti autům. Umělé prostě se snaží vytlačit. A není jediný blázen, jenom pojede na vypustění dálnice, bude přejíždět kolem, to může udělat jenom blázen. To neudělá nikdo normální. A ani to, a ten, kdo to vyprojektoval, kdo to nechal udělat, je také téměř jako podle mě neúplně svéprávný člověk. Protože tam je souběžně s tím běží normální silnice, kde to, by se to dalo udělat. Takže to není hmezdní, to je prostě nesmysl. Neznám stát ve světě, kde by se udělala cyklostezka u výjezdu z dálnice, která bude křížit výjezd dálnice. Neznám, ale to je možná jenom v Praze. Ale a druhá věc, co se týče radické radiály, samozřejmě vedení Prahy se k tomu staví tak, že auto je prostý slovo a samozřejmě, protože lidé, co si koupili byty tady v Botanice, tak najednou zjistili objevně po jich letech bydlení, že tam má vez dálnice, takže pokračovat samozřejmě, přestože to je vidět z okna, i ten pás je vidět z okna, tak samozřejmě, že se to má, se to napřed měl udělat tunel, pak se měl další, ale to je samozřejmě na nové stavební, to je než územní projednání a všechno, takže samozřejmě, pokud chci něco zpozdit a nechci to dělat, tak samozřejmě vymýšlím další a další věci a samozřejmě i finančně, protože to, co my tady vidíme všechno, tak je sice krásný, ale jenom pro ilustraci současné ceny energií znamenají pro městskou část a z hlediska školství 10 milionů plus. A to ještě jsme na konci, jenom na tento rok, jenom upozorňuji. Takže ano, je to krásné, ale samozřejmě, co se týče ekonomiky obecně, tak jako i dofinancovat ty projekty bude čím dál obtížnější i pro hlavní město Prahu na tož tady. Takže jenom říkám, že prostě ta snaha dostat proti sobě cyklisty s autama je prostě opravdu z hlediska současného vedení magistrátu enormní. Děkuji. Jenom pro odlehčení, před pár lety jsem byl na Kubě a tam na dálnici byl dokonce nechráněný železniční přejezd napříč.
možné je asi všechno. Poprosím o další dotaz. Já bych jenom navázal na tu cyklistiku, já jsem chtěl teda jenom na to odpovědět, že třeba na těch cyklopozích jezdím a rozumím tomu, že ta frekvence cyklistů je tam třeba malá, ale že je třeba nefér určitě mám to, nebo je to nějaké jako omezení pro ty auta, ale dá se říct, že by ta cyklistika mohla růst dál prostě a mohlo by to být častěji využívaný. Ale třeba za aktuálníma financema si třeba nebudu představit, když se bavíme o tom křížení D5, tak já jako třeba cyklista, když potom si jedu z toho kopce vlastně na hotol, tak třeba z toho kopce jsem schopen jít jako cyklista třeba 50 hodině, jo. A nejdobře se představit, jako, kdybych jako měl využít maximálně tu setrvačnost tý ale jízdy, jako kudy jindy by se to mělo jíst, jako jít nikudy lesem prostě, že by to bylo třeba z toho pohledu, že ten terén musel být úplně optimální, ve smyslu, kdyby tam byla třeba nějaká hezká asfaltka, tolik bezpečný třeba jako na té silnici. Ale jako rozumím tomu, že prostě z dnešního chápání je to vlastně dost omezující pro ty auta, nebo naopak prostě je to prostě pocit toho, že nebo ten zúžení těch pruhů, jako já třeba bych po té silnici jel, tak bych tam jel, kdyby ten cyklopruh nebyl na tom kole. Ale ještě jsem chtěl zmínit jako jednu zajímavost, nebo jako můj zkušenost osobní, ohledně emisí. Tak jako nějak mezinárodně je teda skoda na tom, že třeba na ty emise tlačit, aby šli dolů. A vlastně ta zajímavost z mé strany, nebo ta moje zkušenost je, že vlastně hodně aut odhaduje se v České republice zhruba desetina, že ten filtr pevných částic nebo katalyzátor mají poškozený a znečišťují víc, než by měli. Samozřejmě to znečištění není ve smyslu oxidu uhličitého, který vlastně není škodlivý zdraví, ale z ohledu jakoby benzoapirenů nebo oxidu dusíků nebo sazí jakoby síry. A zajímavostí třeba na tom je, že teda tlačíme na snížení emisí, ale vlastně třeba jsou potom podvody v tom, že třeba náklady vozidla, tak můžou mít zaslepený vlastně ekvivalent, který vlastně snižuje emise. A potom můžou mít třeba předstřiky, aby snížili spotřebu, takže třeba z toho pohledu emisí je tam třeba ten faktor toho ekonomicky ušetřit. A další faktor, který se teda stal mě osobně, že díky vzrůstajícím cenám vzácných kovů, tak vlastně se zvýšily třeba v Americe, je to i zaznamenané, že to díky covidu se to zvýšilo i desetinásobně, kdy začaly těm lidem odcizovat tyhle filtry. A ty filtry jsou tak jako neskutečně drahý, že vlastně stojí třeba na 20-15 let starý auto, stojí klidně 50 tisíc. A vlastně trošku jsou v tom ty lidi hozený ve smyslu v tom, že není jako řešení jak z toho. Můžu koupit prostě atraku, která tam jako vypadá, že funguje, a nebo můžu koupit něco jako druhou výroby, ale samozřejmě ta druhou výroba není tak kvalitní, ta stojí taky v řádu 10-20 tisíc. A není tak kvalitní jako ten originál, takže vlastně my tu tlačíme na snižování emisí, ale vlastně i díky té covidové období, tak si může stát, že nám tady po městské části bude jezdit víc aut, který kouří. A kouří kvůli tomu, že vlastně třeba nemají jinou možnost. Protože ty díly jsou neskutečně drahé, než třeba já bych viděl jako možný řešení, které by mohlo tomu pomoct prostě, ať už prostě na státní úrovni nebo evropský, prostě pomoc vlastně jednak kontrolovat ty auta, ale za druhý umožnit těm lidem, aby ty auta mohly uvízt do řádného stavu, aby vlastně nezvyšovaly emise lokální v tom místě. Děkuju, tak nevím, jestli na to chcete reagovat, protože to tady asi na úrovni městské části nevyřešíme. Nicméně děkuji za podnět. Chcete se vy na něco zeptat? Ještě jste se nepřihlásil. Nějaké další otázky? Pečlivě píšete poznámky? Ne, já jsem se ještě chtěla zeptat k těm inteligentním dopravním systémům. Co tím je přesně myšleno? Vemte si, že vlastně v dnešní době už má téměř každý mobilní telefon. Nová auta už mají v sobě počítače, které mají GPS lokaci, jsou schopní a do budoucna budou i další auta schopní přijímat zprávy a komunikovat mezi ostatními autama. Úplně základní takový jednoduchý příklad by mohl být, že pojede
služby a bude vysílat před sebe signál a komunikovat s ostatníma autama o tom, že se k ním blíží. A oni vlastně dřív, než vizuálně nebo sluchově budou vidět, že se to vozidlo blíží, tak už o tom budou vědět a už se budou včas řadit třeba na krajovozovce, což může být nějaký faktor bezpečnosti. Tohle je jedna možnost. Druhá možnost je třeba navigovat vozidla na volná parkovací místa. Dneska vlastně jste obsouzení k tomu objíždět třeba mnoho ulic, než najdete volné parkovací místo. V budoucnu bychom mohli využít toho, že budeme monitorovat ulice třeba jednou kamerou, která je schopna detekovat, zda to místo je obsazené nebo ne, a je schopna nabízet vlastně volná parkovací místa do nějaké zase aplikace, která mi v autě ukáže, nejbližší parkovací místo je za rohem vlevo a odnavikuje mě tam. To znamená, ale zase třeba bytný míst. Inteligentní dopravní systém je třeba to, že mi poskytli nějaký systém informací o příjezdu nejbližšího dopravního spoje. Může to být i kombinace třeba různých druhů doprav, kdy mě to může odnavigovat na záchytné parkoviště a nabídnout další spoj s městskou hromadnou dopravou. A takových příkladů vlastně, které už dneska ale už fungují, je mnoho. A jak jsem říkal, my vlastně nevíme, co bude za rok, takže za rok ten potenciál možná ještě daleko dál posuneme. Tak jestli vám taky stačí několik příkladů. Děkuji. Dám prostor pro poslední otázku, jestli je. Pokud není, tak pak vám jménem městské části a agendy 21 děkuji za vaši přítomnost, účast, dotazy a přeji jenom příjemný večer a především pevné zdraví dnešní nálepky. Děkuji a shledanou.